Questo è super. Pěkně to povolá.
Já ti dovezu. Co? Jo? Já ti dovezu benzín. Došel mě benzín, kurva, až jen vzadu. No tak počkej, ti dovezu. Máš nějaký? Mám. Počkej tu, nedáhej to. Já budu tady. Počkej tu. Stačí tam benzín, já mám tam karavan. Počkej, tady. Jo? Teď tu, byla tu palacká, víš, ta holka, co jezdí, jo. A on říká, říkám, zajeď tam k mojem autu, víš, kde mám auto? Jo, vím. Tak jela tam, až dojde mladý, teď my se budeme někde míňat. To je jedno, v pohodě. To mě stačí, schovaj. Já chceš. Jo, to mě stačí, já tam dojedu už. Jako tady nejde, ty vole, o těch 20 korun nebo 40, ale... Ne, do dřinu! Ještě ty vole, to vůbec, to lepší. O tu ochotu, protože já už nemám kurva tu sílu. Ne, přesně, to je škoda se tahat s tím. Dobré, tak jo. Děkuju. Není zač, čau. Co? Co se dá? Co? Co? Co se dá? Je tam 180. Musíš v pohodě, vnitřka je má krásně, hned plynuješ pryč. Musíš té drážce vyhovět, nesmíš se s něj prát. Musíš přijet k ní, dát přední kolo do ní a prostě vykroužit ju. Nesmíš se s něj prát. Všechny ty zatáčky, co jsou, tak musíš se pěkně trefovat do těch kolejí. A v té koleji, jak do ní najdeš, tak pěkně ji prostě projet. Ooh.
Dobré, zlepšení.